v předchozích dílech jste viděli. Konečně se začíná rozednívat. Pomalu už jsem si začínal myslet, že v téhle díře člověk narazí jenom na důchodce nebo alkoholika. Nemyslíte, že už je na čase kletbu Gordonu zlomit? Ahoj, jsem... Jestli se to podaří nebo ne, se dozvíme ve třetím a zároveň posledním pokračováním série Posel smrti. Opět se ujímáme role Derena Michaelse, který se ke konci druhého dílu dozvěděl, že je poslední potomkem rodu Gordonu a jeho pravé jméno je Adrian Gordon. Také zjistil, že Angelina je jeho sestra a touží po temné moci, které může docílit pouze skrz Mordredovu kletbu. Jelikož se kletba ale vztahuje pouze na mužské potomky, využila Adriana pro vyvolání kletby. Ne vše šlo ale podle plánu a Angelina je zabita. Mordredův stín tedy přišel na Adriana a právě zde začíná třetí díl. Samotné hledání pravdy by nemusel být zas až takový oříšek, kdyby však Adrianovi neskřížil cestu inspektor Spooner. Ten obvinuje Adriana za požár na zámku a také z vraždy slečny Valleyové. Dokonce Adriana 3 týdny věznil v cele, ale naštěstí se našel někdo, kdo za něj složil kauci a tak mohl pokračovat dál. Jelikož hra přímo navazuje na druhý díl, tak jste vrženi do příběhu hned od začátku. Takže žádné zbytečné plahočení po Bideffordu, jako tomu bylo ve dvojce, se zde naštěstí nekoná. Během své cesty budete mít možnost navštívit většinu známých míst. Podíváte se do bývalé márnice, navštívíte kostel ve Wormhillu, sanatorium v Ashbury přestavěné na hotel, Willow Creek a hlavně také vyhořelý zámek Black Mirror. Možná si teď říkáte, že tvůrci jen recyklují staré lokace, což by byla na jednu stranu pravda, kdyby k těmto lokacím nepřibyly i různé menší lokace. Ku příkladu kavárna na návsi, fara za kostelem, nebo policejní stanice. To samé platí i o postavách. Kromě starých známých, jako je Lady Victoria, Tom, Ralph či Bobby, přibyla i spousta nových. Již jsem zmínil inspektora Spoonera. Dále třeba doktorka Winterbottomová nebo číšník Edward. Nicméně k těm starým postavám mám takovou malou výtku. A tou je dubbing. Ne, že by byl špatný, naopak. Ale mě osobně vadilo, že kromě Derena byly dabovány všechny jiným hlasem. Ve druhém díle se ta změna dala oproti prvnímu pochopit, ale tady je to poměrně do očí bijící. Nebo přesněji řečeno, do uší bijící. A co grafika? No, drží se stále v normě na poměry point and click adventure. Nicméně několika sekundové renderované cutscény, kterých od druhého dílu značně přibylo, působí vážně amatérským dojmem. No jen se podívejte. Myslím, že tohle by dokázal každý středně pokročilý grafik. Dalším neduhem, týkajícím se pro změnu hratelnosti, je malý inventář. Poměrně brzy ve hře budete mít i více jak 20 předmětů a ty novější se vždy zobrazí až na konci inventáře. Kvůli tomu tedy musíte pokaždé, když přijdete do jiné lokace, posouvat inventářem úplně od začátku až k požadovanému předmětu. Můžete sice kliknutím na šipku pravým tlačítkem myši přeskočit až na konec inventáře, ale já osobně jsem na toto přišel až někdy během 3., možná 4. kapitoly. Navíc spousta předmětů, jako jsou různé dopisy nebo vzkazy, nemají v inventáři co dělat. Nebylo by lepší je řadit do deníku? Dále hratelnosti už nemám co vytknout. Přecházení mezi obrazovkami je poměrně plynulé a navíc se můžete trojklikem rychle přesunout k lidem, se kterými si chcete popovídat, nebo k předmětům, jež chcete prozkoumat. Posel smrti 3 je rozdělen do 6 poměrně dlouhých kapitol. A nebudete-li mít ve hře žádný zásek, tak vám vydrží na něco kolem 7 hodin. Zmínil jsem záseky. Ano, je tu několik zásekových míst.
Většina z nich jsou různé puzzly, které jde však po určité době přeskočit kliknutím na ikonu, která se zobrazí v pravém dolním rohu obrazovky. Nejtěžšími částmi hry jsou tedy hádanky, při kterých máte za úkol zkombinovat některé své předměty, čemuž vám často ani Adrienův deník neporadí. Vraťme se ale ještě na chvíli k příběhu. Nesmím totiž opomenout jeho návaznost. Pokud jste nepřekousli násilné napojení druhého dílu, budete mít se třetím pokračováním velký, ale opravdu velký problém. Jsou zde totiž popírány některá fakta, a to hlavně ta historická o původu rodu Gordonu. I přesto se dá přes tuto skutečnost přenést, a když se vám to podaří, tak zůstane kvalitní a dramatický příběh posledního Gordona. Ale abych jen nekritizoval, Posle smrti 3 přidává do kotle nově i duchařské povídky o Bílé paní nebo legendu o pekelných psech. Že se to k Poslovi nehodí, ale naopak, sedne mu to perfektně. Třetí Posel smrti běží bez problému i na velmi starých mašinách. Testovaný hardware je na úrovni zhruba 5 let starého PC a přesto vše jelo plynule s 60 snímky za sekundu, a to na maximální možné nastavení. Optimalizace se tedy opravdu vydařila. No, pokud jsem na nic nezapomněl, tak by to mělo být vše. A jakýže je tedy můj verdikt? Hra je to bez pochyb zajímavá, příběh je poměrně poutavý a rozhodnete-li se hádanky nepřeskakovat, tak se vám možná i zavaří mozek. V opačném případě je tu možnost jejich přeskočení. Nicméně tu máme ty zmíněné nedostatky, jakými jsou nesrovnalosti v návaznosti, přeplněný inventář a také renderované cutscény nepůsobí zrovna profesionálním dojmem. Za to všechno musím tedy s těžkým srdcem dát na nejvýš 6,5 z 10. Kurva! Jestli nechce, aby mě roztrhali na kusy, měl bych odsaď co nejdřív vypadnout